A dnešní nedělní oběd bude svíčková. Ale svíčková s bramborovým knedlíkem a tady v papiňáku se dělá maso. Tak bohužel to nebude vůbec vidět, ale dělám si tady trošku takovou malou organizaci, protože jsem měla tady v těch věcech strašný chaos. Takže do těch košíčků jsem naskládala takové potřebné věci, hlavně teda na pečení. Tady mám nějaké kypřící prášky, tyhle ty teďka z Rossmana, sušený droždí, pudinky, další, tyhle jsou přímo bezlepkový, i když si myslím, že pudink klasický je taky bezlepkový, no. Ale vzadu mám ještě nějaký oblíbený věci, tady ty, tady tohle mleté lněné semínko, úplně miluju, psyllium, tady nějaký müsli, kokosový chipsy, takovou směs přímo do salátu nebo do chleba, slunečnicový semínka, dýňový semínka, namíchala jsem tam i sezám a je tam i lněný semínko, takže takový mix už přímo takhle namixovaný. Jsem si teda udělala sama, jsem si koupila nějaký právě semínka, smíchala dohromady. Bezlepkový ovesný vločky, cornflakey, další mňamky na snídani. Tady je takový mix rozinek, mandlí, kokosových plátků, takový už zbytečky, co mě zavazalo právě v těch pytlíčcích. Ještě pár věcí ze světa plodu, liofilizovaný maliny třeba, budou tady ještě určitě další oříšky, ze světa plodu ještě mám tady konopný semínko, loupaný. A tady pokračuju, tady jsou vlastně bezlepkový dobroty, co dáváme ráno do snídaně, takže tohle to přisypu sem. Ať mi to tady nezavazí, jako v těch sáčcích, tak je to hrozně nepraktický, no. Vždycky to mám zagumičkovaný a hrozně mě to rozčiluje. Tady mám už poslední granolu, budu muset zase udělat. Měli jsme vlastně dvě tady ty skleněné dozičky, takže to jsou takové dobroty, to si dávám i do jogurtu na odpolední sváču a holky to teda snídají. Pak mám tady ještě sušený datle. Tady mám trošičku máku, no tak to je přesně to, co nemám ráda, protože pak to mám takhle po těch gumičkách. Jablečné kostky tak ještě přendám do skleničky. Tak, snad to bude vypadat trochu líp a přehlednějíc hlavně. To nebyl úplný chaos. A malá recenze toho, čeho jsem se teďka úspěšně zbavila v těch sáčcích, tak bude to jenom pár věcí. Tady ty vlašský jádra v hořké čokoládě. Kupovala jsem je v Globusu, nevím, jestli je najdete ještě někde, ale je to naprostá dokonalost. Opravdu velká mňamka. Já vám ukážu ještě, jak to vypadá. Mám tady tři kostičky nebo tři takové, oni to jsou hrudečky. Tak, jsou to takové větší hrudky, ale je to tak strašně dobrý. Tohle to fakt chcete sníst na posezení, ten balíček. Takže moc doporučuju. Já si myslím, že v tom Globusu jsem to tehdy brala za nějakých 30, možná 40, 200 gramů. Potom tady mám tyhle brusinky, které jsou z Penny, taky výborný, takový velký, spíš takový jumbo brusinky bych řekla. Taky je tu někde mám, jak vypadají. Takže spíš takový větší kousky, ale taky moc dobrý. Vždycky jsem je házela holkám do snídaně k té granole.
nebo k nějakému tomu mysli a podobně. A potom tady mám M-ko, tohle mysli na zdraví. Výborný, křupavý, hrozně dobrý, má to i nějakou vlákninu bez palmového tuku a jsou tam takové čokoládky, no. Jako moc jich tam není, ale nějaký jako přece se tam najdou, takže zase to někdy koupím, až uvidím někde v akci. A myslím si, že to je takový dobrý marketingový tah nebo trik na zákazníky, mysli na zdraví. Jako úplně nevím, jestli se tomu dá říct nějaká zdravá dobrota, ale bylo to prostě dobrý. No. A ještě jeden náš hodně oblíbený výrobek, bezlepkový, nejčastěji kupuju asi v Globusu, ale dá se to sehnat ještě určitě někde jinde. Jsou to takové křehké skořicové lupinky. Mě to teda fakt malý balení, mohly by dělat větší, ale nevadí. 15 gramů cukru na 100 gramů, což si myslím, že je docela v pohodě v uvozovkách. Takže super zase třeba na snídani k těm cornflakům do mlíka nebo prostě do toho jogurtu. A nebo takhle holky si to třeba vezmou odpoledne ven a baští, no. Tak, je pondělí odpoledne, nebo spíš už zase večer, já připravuju jídlo na další den. Dělám jenom zapečený těstoviny, potřebovala jsem už spotřebovat nějaký těstoviny, které jsem měla dlouho otevřený, takže je to takový mix všeho, kolínka, fleky, takový dlouhý, široký nudle, takže všechno jsem to povařila. Dala jsem tam provencalskou směs, osolila. Co jsem tam ještě dala? Jo, takovou směs domácí, kde je vlastně maso, králík, cuketa, paprika, ještě vlastně z léta, co jsme měli, takže něco jak lečo. Už se chystám hodit to do trouby, ale ještě na to přijde taková směs. Tady mám 4 vajíčka, strouhaný ementál a 2 velké lžíce tady toho smetanového jogurtu. A už to dám zapíct. Jako můžete mi někdo říct, kdy bude konečně teplo? Jako úplně normální počasí? Nevím, zima jak v Rusku zase dneska. Takže jdu pro holky. Nelinka je po kytaře a Sárinku vezmu ze školky rovnou. Chtěla jsem sázet papriky, ale já nevím. Já nevím, je prostě zima a je nějakých 11 stupňů, takže ještě to asi odložím, možná zítra. Krásný den, dneska už máme čtvrtek, já mám pocit, že za celý týden jsem vám toho moc neřekla a nezdělila, protože se taky nic neděje, je takový normální, běžný, standardní týden, úplně normální dny, které nejsou ničím zajímavý, ani nic jako nepeču, nic extra nevařím, takže mně to přijde takový, že vám pomalu nemám co sdělit, ale dneska se podařila jedna zajímavá věc. Spíš jako úspěch, můj úspěch, protože jsem natočila spotřebované produkty, které tady na mě čekaly tak strašně dlouho. Jo, už to bylo neúnosné, ta krabice nebo ta taška už přetíkala a bylo to hrozný, nechutný a chtěla jsem to už vyhodit, ale vždycky se udělala tak hrozná tma venku, že teďka 2-3 dny byly jedna velká deprese, zataženo od rána, déšť, zima, hnus, fuj, nemám to ráda. A přitom je polovina května. Dneska máme tuším 18. května, čtvrtek. Takže už je jako, že jo, bude končit květen a je pořád zima, tak já nevím teda. A my dneska vyrážíme odpoledne na preventivní kontrolu znamínek. Je to taková akce, která se pořádá, nevím, jednou za nějaký čas, za nějakou dobu. Přišlo nám to právě z pojišťovny do mailu. Takže půjdeme na náměstí nechat si vyšetřit znamínka, který třeba se nám nějak nepozdávají a podobně. A myslím si, že tohle je docela fajn akce, protože my s tím máme v rodině docela špatné zkušenosti, co se týká znamínek. Měli jsme nějaké jako případy, že to nebylo dobrý. Takže určitě vyrazíme a myslím si, že tohle je úplně super, že se tohleto pořádá, ale myslím si, že se pořád o tom málo ví
a že spousta lidí na tohle třeba nende ani k dermatologovi, na tu preventivní prohlídku nechat si udělat, zjistit. Takže jsem dneska ráda, že vyrazíme, je to tuším od 10 do 5 hodin do odpoledne. Byla jsem na tom kdysi i v Praze, přímo na takové akci pro firmu, kde jsem pracovala, u které jsem pracovala dlouhou dobu. Myslím si, že tohle to by mělo fakt taky udělat každej, koho třeba trápí nějaký podezřelý znamínko, nebo je dobrý si o tom něco přečíst, vygooglit, jak to třeba může vypadat, když je to špatný a no prostě vždycky vyšetřit preventivně je asi to nejlepší, že jo. A dneska se chystám připravit si halušky na oběd s brinzou. Podařila se mi koupit brinza v Bile včera za dobrou cenu, jinak ona je docela drahá, takže vzala jsem rovnou 2 balení. A ještě jedna možná pro vás zajímavá informace. Byli jsme se podívat, včera to bylo, tak hrozně pršelo. Ne, v úterý to bylo. To taky hodně pršelo na pejska. Bavíme se o pejskovi už hodně dlouho, tady u nás doma. Já jsem to tak nějak pořád odkládala a říkala jsem, až budete holky trošičku větší, protože to zodpovědnost starat se o pejska, ale holky si ho fakt přejí strašně dlouho a vědí, co to obnáší. Vždycky říkají maminko, tady všichni chodí s pejskama, jenom my nemáme. A já jsem vlastně vždycky měla, celý život jsem taky měla pejska a taky mi chybí pejsek. Ale pořád jsem čekala, až ty holky trošičku povyrostou, až budou mít větší i zodpovědnost tomu pejskovi. Jo, nevím, jak to teďka popsat, asi víte, co tím myslím, že pejska nikam neodložíte, je to prostě každodenní starost, je to jak třetí miminko a nevím, jestli si tohleto úplně takhle uvědomují, jo. Ale průběžně jsme se jako na nějaké ty nabídky dívali. Hlavně jsme měli asi 3 rasy, na kterýma jsme váhli teda. Ale já jsem to cítila už jako od začátku na tu rasu, kterou jsme teda vybrali. Takže budeme mít australského ovčáka, ausíka, australáka. Takže máme zamluvený štěňátko, na který jsme se právě jeli v úterý podívat. Jako strašně lilo, ale bylo to naprosto boží. Prostě holky si myslí, že už si ho hned odvezeme. Ale budeme ho teda mít na začátku června, tak jak by se to mělo. Máme sice zahradu, kde bude občas běhat, ale hlavně teda budeme ho mít doma, aby se socializoval s náma. A ta socializace, že jo, je hrozně důležitá i vlastně mimo ten domov. Takže to je vlastně u nás taková hlavní novinka, takže už to prasklo. Až uvidíte asi tohleto video, tak možná už pejsek bude jako za pár dnů, možná už to bude s náma, já vůbec nevím, jo, jak to bude, jak se mi to podaří sestříhat. No, to je teďka u nás takový největší wow. Napřed jsem vám to vůbec nechtěla říkat. Přemýšlela jsem o tom, jestli to vůbec budu říkat, jestli vám pak nenatočím, až toho pejska budeme mít, ale tak nějak jsem to dneska cítila, že už bych vám to teda mohla říct. Uvidíme, jak to bude i s králíčkem. Já bych chtěla strašně seznámit s kamarádit, ale už manžel mi říká, no, jako nevím. Tak uvidíme. Já bych si moc přála, aby to byli kámoši. Dneska je pátek, my jsme byli včera na těch znamínkách na tom náměstí. Byla jsem strašně ráda, že jsme tam byli. Trvalo to chvilinku. Jinak je to pak ještě v dalších městech, vy si to můžete vlastně zjistit na stránkách Spolu proti melanomu, kdyby to někoho zajímalo. Nevím, kdy toto video vyjde, jestli to ještě bude aktuální. Já tady stojím v Olomouci před Teskem a potřebuji ještě tady udělat nějakou práci a chci jít do Pepka, chci jít do Actionu, potřebuji tam něco vrátit. Já se chci jít podívat i na nějaké věci už pro pejska, abychom postupně něco měli. Postupně něco dokupovali, aby tam měl pejsek i něco do začátku, nějaký hračky, pelíšek, ten máme.
granulky teda budeme mít od paní, nebo nějakou tu výživu, to krmení, protože tam psala, že má něco osvědčeného, jak má vlastně chovný psy, tak jim dává nějakou speciální výživu, kterou už má jako osvědčenou zajetou a že dlouho hledala, aby to bylo i jako přírodní. A potom nějaký bylinky pro pejsky, samozřejmě nějaký konzervy, a budu to mít asi teda na 5 měsíců. Takže jdu se teďka i podívat, nebo po práci se podívám, co bych tak ještě mohla. Už pomalinku, protože pejsek tady s náma bude za 11 dnů. Dneska za 11 dnů už. Takže ono to jako fičí. Tak, dneska máme česnečku, takovou hodně poctivou. Se z toho ještě hodně kouří. A já tady mám menší nákup z Teska. Hodně ráda tam kupuju tyhle bezlepkový rýžový chlebíčky, které jsou teda sýrový a jsou strašně dobrý. Už jsme je párkrát měli. V akci, nebo teda s tou kartičkou, jsou za 15,90. Tady ty pytličky jsou fakt prťavý, 60 gramů, ale jako fakt hrozně dobrý. Takže ty už známe, ale co neznáme, kupuju poprvé tady to bezlepkový, co to jmenuje, bezlepkový kukuřičný snack s příchutí cibule. Tak vyzkoušíme, to bylo asi za 24, 150 gramů. Pak jsem vzala cornflaky, tady ty Teska, ty skořicový lupinky do mlíka ráno, to teda dávám sárince, Nelinka má svoje, ještě vlastně jiný bezlepkový a bezlepkovou granulu. Pak jsem tady vzala hroznový víno, tady to tmavý, já úplně miluju, takový to velký tmavý, mňam, mňam, mňam. Pak dvakrát polotučný tvaroh, dvakrát odtučněný, potom červenou řepu, protože máme v lednici ještě Balkán, takže uděláme nějaký dobrý oběd nebo večeři, takovou tu pečenou červenou řepu z Balkánem. Tady mám ještě červený fazole, kukuřici, holky milujou do salátu a já mám zase ráda i tady tyhle fazole v rajčetové omáčce. Pak tady mám jablíčka, ocet a dvakrát šťávu. Tady mám ještě DM-ko, nějaký mídla, náhradní náplně, tady moje oblíbený spreje bez aluminia, vzala jsem si rovnou takhle dva. Konečně měli tady ten můj jar, který používám, ale dlouho jsem ho tam neviděla, takže brala jsem něco jiného. Ale tady ten ultrasensitiv mám úplně nejradši. Bez parfému, bez barvy, bez konzervačních látek, úplně super. Takový bez té chemie. Potom jsem si po dlouhé době vzala tady ty přípravky na vlasy, teď mi něco došlo. Četla jsem taky nějaký dobrý recenze, já už jsem je dřív měla, ale jako nevím, takový 3 roky jsem je nepoužívala, takže zase zkusím po další době. No a konkrétně tohle je při fénování na objem, projemné vlasy a tohle je lak na vlasy v tom spreji, taky na objem, no pastu holkám a tady ten octový čistič. Takový velký balení, to používám nejčastěji na koupelnu. Někdy používám i klasický ocet. V DM-ku jsem ještě koupila tady tu mas s pantenolem. Má být taková ochrana. Mi volí spečující mas s pantenolem.
7% pantenolu, je tam i zinek. Složení celkem fajn, ale ta mast je příšerně mastná, jo, až je to nepříjemný. Píšou tady mast s pantenolem a lanolinem, se zinkem, k péči o namáhanou, podrážděnou a poraněnou pokožku. Právě mně to přišlo super, že bych to mohla vyzkoušet i na exém, ale jako to se vůbec nestřebává. Mně to přijde, že to je až moc. Čekáme 20 minut a pořád to tam je takový divný na té pokožce, až jako ulepený mně to přijde. No prostě nepříjemný. A navíc to smrdí mě. A tady mám něco pro hafáka, tak vybrala jsem nakonec něco v Actionu, něco v Pepku a jsou to spíš takový věci, no potřebné věci určitě, takže mám tady tyhle podložky, jsou nepropustné. Mně se to teďka nechce úplně číst, ale myslím si, že tohle to bude 100% potřeba. 5 kusů bylo v Actionu za nějakých 41 korun. Měli podobný v Pepku, ale byli tam dražší. Ale jestli máte třeba nějaké zkušenosti, že máte štěňátko, klidně mi napište, co třeba kupujete, co je dobrý a na co bych se měla podívat. Toto jsem taky koupila v Actionu. Takový hračky kousací, asi za 23 korun, jako úplně fakt super. Toto mám z Pepka. Vodítko jsem koupila taky v Actionu, asi za 250 a je na 5 metrů. Samonavíjecí vodítko, no jsem zvědavá, jaký to bude. Tady mám ještě jednu kousací hračku z Actionu, jako nechtěla jsem nic, co píská, tak jsem se snažila takhle vybírat. A tady mám ještě jeden takhle balónek, gumovej, a potom tady ten kartáč se mi líbil z Pepka, za 25. Takhle se dá na ruku. Tak já jsem ještě koupila melon holkám, protože tady mají kamarádku. A musím říct, že první letošní meloun a je teda výborný, sladňunkej. Už jsem tady krájela, abych ho chutnala a koupila jsem ho v Bile. Je fakt výborný, děcka. Mňam. Sladňunkej. Voňavej hlavně. Fakt voňavej meloun, dobrý. Tam v té skleničce máme slimáky. Čo je, holky? Protože nám ničí okurky, tak my je budeme taky ničit. A i květinky. No, kazí nám úrodu. Ničí nám úrodu a hodně. Tak, podíváme se, jak to povyrostlo. Tady ještě budu, mám od mamky řetkvičky, který přebírala a ty si chci zkusit taky zasadit. Rozmarin se krásně rozjel. Lichořeřišnice, meduňka, rozmarín. Ano, medvědí česnek. Tady je mateří douška, tu ještě musím strčit do toho svého malého foliáčku, ne tady do toho obrovského, kde jsou okurky. Ne, ryby ne, česnek, rybí česnek. By bylo dobrý, no. Pažitka, tu, kterou jsem kupovala v Tesku, byla taková taky ve slevě a taky se docela chytla. Už jsme ji několikrát stříhali, ale musím ji teďka zase použít do jídla. Na chleba třeba, protože už je taková... No teďka 3 dny pršelo, takže je taková, jaká je. A tady mám to, co ještě neroste. Už ani nevím, co to je. No, tak to je blbý takhle. Ale jo, to je pažitka takhle zasazená, no. To asi nepůjde. Ale i když to něco roste, roste malýho. No, to už bych asi příště takhle nedělala. Je lepší koupit takto. Takže jdem na to. No tohle je nejkrásnější keř. To je petržel. Jahůdky. Jahůdky. Pořád se o ně tak nějak starám. Borůvky. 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 Tady jsou ty uschlí, nebo skoro uschlí, tak jsme je sestřihli. Tady byla levandule, kterou jsem moc sestřihla. Takže tu už jsme taky dali pryč, protože ta, myslím si, že úplně umřela. Tady je magnolka. Tady uvidíme, co z toho bude. Ale taky je to ibišek teda. Jsou tam, že jo? No. A teďka jdem tady na to. Takže. Zasadíme papriky. Už se sem ani nevejdou. A ještě rajčátka, ty jsem kupovala taky v Tesku, takže tady v tom foliáčku povyrostly. Tady je roketa, tady máme, myslím, oregano
A tady je ještě rozmarín. Takže to vždycky takhle otevřu, vyndám na sluníčko a pak zase na noc zavřu do toho foliáku. Provizorního malýho, ale je úplně super. A tady je pařeník nachystanej, takže sem to zasadíme. No a okurky jsou zde. Uvidíme, jestli nám to nesežerou všechno slimáci. Dívejte, tady je kýtidek. Ahoj, miláčku. Jmenuje se kýtidek. Kýtidek to je náš. Má takový očička rostovilý. A jednomu slzí oko. Už myslím ne, už je to dobrý, že? Před kvičky? Tak uvidíme, jestli se to chytne. Ahoj, ty jsi tady. Ahoj. Tam je chládeček, že? Už se dělá hrozný vetro. Tak jo, takový relax. Výbornej. Uleželej. Uleželej hnůj. Ta kvalita se pozná hned na první pohled. Tak jistě. Uleželej kluk. Tak, rajčátka zasazený, tak já doufám, že bude nějaká úroda, aspoň trochu. Začoudíme pořádně. Tady máme od dědy už vypěstovaný kedlup a pod tím je salátek. Počkej, co máme všecko. Substrát. Tak, dovezli jsme včera od dědy spoustu přísady. Takže dneska máme program. Už jsme byli v Globusu koupit ještě hlínu, rašelinu. A ještě jsem v Globusu koupila tyhle levandule. Tady mám ještě koriandr a kopr, který jdu teďka zasít. Tady mám ještě kytičky, papriky a ještě někde budou rajčata. Tak, děda je náš farmář. Ten to má vždycky hrozně krásný a tomu prostě všechno jde. To je vždycky radost. Už jsme měli od něho teďka i salát, kedluby, no prostě nádhera. Čerstveníčko. Paráda. Ukaž, jaký máš? Slin. Ukaž, jaký je? Jiu. Aha, ochutnej všechny barvy. Ke kořínkům, no. Tak, ke kořínkům. Hezky s láskou. Hezky s láskou zalívej. Tamto. Parádička. Každej. Tak já jsem se rozhodla, že na oběd udělám brambory, ty už teda vařím. Buď udělám na kaši, no ještě uvidím, to si rozmyslím, protože manžel tam má ještě trochu sekané. A já tady tvořím. Ještě nevím, jak to bude vypadat, ale mám představu, že by to mohly být takový zeleninový placičky. Dávám dohromady věci, které už mám v lednici docela dlouho a potřebuju je někam přidat. Takže šunka, sýr, teď tam přidám kypřící prášek, vajíčka, nevím kolik, možná 2-3, pepř, sůl, tady mám zbytek smetanového jogurtu,
Dám tam ještě i tady ten bílej jogurt, tam už je toho takhle a takhle. Mám tady mraženou zeleninovou směs. A dám tam nějakou mouku, tak asi bude v prvé řadě nejlepší ta rýžová, protože s tou já jsem nejvíc zvyklá pracovat v kuchyni, zahušťovat a když dělám nějaký placičky, vždycky ji tam přidávám. A mám tady ještě zbyteček hladké mouky, takže to bych tam taky už asi dala. Holky jedí ve školce, ve škole, takže myslím si, že to bude oběd jenom čistě pro nás s manželem, ale tak tady toho je fakt úplně jedna žička, pepidí množství, takže hlavně tam bude teda ta rýžová mouka. Tak, jdu to všechno spojit a dát dohromady, jsem zvědavá, jak to bude vypadat, a opekla bych to zlehka do zlatova na pánvi. Vypadá to jak bramborový salát. Mňam, tak ty jsou strašně dobrý a takovej, řekla bych, i rychlej oběd. Já jsem si myslela, že tam ta zelenina, jak se mi tam dávala zmraženou, že to nebude tak dobrý, ale je. Takže musím vychválit a určitě to zase někdy udělám, až mi zbyde nějaký sýr, šunka, co dům dál, tak myslím si, že to je super takhle všechno smíchat. I když ta směs vypadala jak bramborový salát, ale té mouky jsem tam zase nedávala tolik, takže mám z toho radost. Jo, že to není jako úplně zaplásnutý moukou, i když tou rýžovou, ale je to fakt hrozně dobrý. A z toho vytíká i ten sýr, mňam. A myslím si, že to je takový tip na rychlej oběd, když vám něco zbyde v lednici, najdete v mrazáku mraženou směs, zeleninovou, tohle je třeba do polívky, ale myslím si, že to je úplně jedno, vůbec to tam nepřekáží, nevadí a šlo to úplně nádherně. Takže vlastně pár ingrediencí, úplně základní věci, které najdete doma a vynikající jídlo. To naprosto miluju. A myslím si, že to bude skvělý i jako taková studená večeře.